Dnes se mrkneme na to, jak rychle zapisovat úkoly do Outlooku a udělat z něj perfektní inbox. Pokud pracujete s Outlookem, používáte ho na maily, kalendář, kontakty, tak pravděpodobně víte, že tady jsou i úkoly. Ty úkoly můžete mít zobrazené jako různým způsobem, můžete je přidávat různě. Nejtěžší nebo nejsložitější je asi to, že kliknete na tři tečky, na úkoly, když ho chcete přidat, tak jenom ťuknete tady na ten řádek, zapíšete název úkolu, dáte enter a máte vlastně zadaný úkol, což je jeden z nejdelších způsobů, jak ten úkol do Outlooku dostat. A jeden ze základních principů nebo doporučení pro dobrý inbox je, že by měl fungovat jako rychle a měli byste s ním pracovat rádi, to znamená, ta práce s ním by měla být co nejpohodlnější. Proto já bych vám chtěl dneska ukázat pár tipů na to, jak dostat do Outlooku úkoly trošku rychleji, tak ať je to prostě odsýpá a ať vám ten inbox slouží nejenom jako zápisníček, ale jako hlavně nástroj, díky kterému se budete líp soustředit, protože jakmile vás prostě něco napadne v průběhu natáčení, přípravy prezentace, scénáře, nějaké přípravy smlouvy, schůzky, telefonátu, čokoliv, tak díky tomu budete schopný velmi rychle odložit ten úkol z hlavy do vašeho důvěryhodného systému, což bude Outlook, a věnovat se dál té činnosti, kterou jste měli rozpracovanou. Tak pojďme na to. Těch způsobů bude několik, já to zkusím vzít od těch nejpomalejších. A první věc, kterou bych vás chtěl naučit, je vlastně nějaká klávesová zkratka, nebo klávesové zkratky, i když oni jsou si podobný, pro přepínání různých částí Outlooku. A to je Ctrl 1, Ctrl 2, Ctrl 3 a Ctrl 4, respektive 1, 2 a 4 by měly stačit. Co to dělá, to si asi vyzkoušíte, a když zmáčknete Ctrl 1, Outlook vám zobrazí e-maily. Ctrl 4 jsou úkoly, Ctrl 2 je kalendář. Jo, je to vlastně v tom pořadí, v jakým se zobrazují ty ikonky tadyhle. Jo, tady vlevo dole, pod tečkama potom na čtvrtém místě jsou úkoly. Takže já bych teoreticky chtěl s touhletou jako znalostí plus pár dalšíma zadat rychle nový úkol, tak dám Ctrl 4, Ctrl N jako nový, což funguje v podstatě všude v Microsoftových aplikacích asi. Zadám název úkolu. A teďka to, co doporučuji, je naučit se ještě klávesovou zkratku Alt S, jako save. Což neudělá jenom to, že ten úkol uloží, ale taky zavře to okno pro zadání. Jo? Takže když zmáčknu Alt S, tak mi to uloží úkol, který jsem právě zadal a zavře to okno pro zadání nového úkolu. Tada. Takže mám jenom jako 1, 2, 3, no pořád tam toho je dost. To, co bych vám chtěl ukázat dál, jsou další způsoby, jak vlastně úkoly evidovat a jak to ještě trošku zrychlit, protože mnohem rychlejší je například to, že si tadyhle do políčka zadejte nový úkol, zadáte název nového úkolu. Ukážu prakticky, vezmete políčko, naťukáte test 3 a máte zadaný nový úkol. Ale myslím si, že to bylo trošku rychlejší, ještě ne úplně nejrychlejší, ale trošku rychlejší. A vidíte, že se ten úkol zobrazil tadyhle bez data. Jo, pardon, já to ještě tady zruším ten náhled a vidíte ho tady. Jo, tadyhle bez data. Bacha na to, že vy, když to budete zkoušet poprvé, tak vy tam budete mít datum dnes nebo termín dnes, což je dáno nějakým výchozím nastavením Outlooku. Než tak, kdybyste tam chtěli mít to, co já, to znamená ty inboxové věci, ty, které odkládáte z hlavy mít bez data, tak ťukněte na soubor, možnosti, úkoly. A tady v téhleté části je rychlé kliknutí. V rychlém kliknutí stačí kliknout a nastavit žádné datum. Ve výchozím nastavení tady je dnes, ale vy chcete žádné datum. A jakmile to uložíte OK, OK, tak se stane to, že ještě je potřeba vypnout, zapnout Outlook, pardon, tak se stane to, že ty termíny nebo ty nový úkoly tam nebudou skákat s termínem dnes, ale budou tam skákat s termínem bez data. Což je to, co většinou chcete, protože mimochodem ten termín dnes je jeden z důvodů, proč tam lidi mají jako bambilion červených vlajček, protože prostě vždycky nastaví ten nový úkol jako s dnešním termínem, ať už jde o e-mail s příznakem, s vlaječkou, nebo jde o ty klasické úkoly. Jo, takže tohle to potom ve finále, když pokud máte aktivovanou tu pravou lištu, kdyby ne, tak doporučuji zobrazení, panel úkolů a to, co vás zajímá, jsou tady tyhle ty úkoly. Jo, takže panel úkolů v části zobrazení. Jakmile máte aktivní úkoly, tak se vám zobrazí ten pravý panel. Můžete tam samozřejmě zobrazit třeba kalendář a další věci, ale já tady mám standardně zobrazený jenom takhle úkoly.
A jakmile si nastavíte to zobrazování bez data, tak tam nebudete mít ani žádný termíny pro ty inboxové záležitosti, což je to, co většinou chcete, když odkládáte věci z hlavy. Je to mnohem rychlejší, je to mnohem jednodušší. Nicméně to ještě není všechno. Já se přepnu Ctrl 2 do kalendáře. Vy ty úkoly totiž můžete myší zadávat i bez jakýchkoliv klávesových zkratek. I tady v té spodní části, jo, je tady podobná lišta. Koukejte, tadyhle. A vy vlastně vždycky, když zadáte do nového řádku sem, nebo sem, nebo sem, nějakou novou položku, tak vznikne úkol s termínem během toho dne. Takže, když ťuknu test 4, test 5, test 6, doufám, si pamatuju dobře ty čísla, tak se mi vytvořily úkoly s termínem v pondělí, ve středu a v pátek. Když se potom prokliknu na e-mail a mám tady tu pravou lištu, tak tady vidíte ty úkoly, které jsem zadával do toho kalendáře. Dnešní, to je pondělí, tento týden, středa, pátek. Jo, takže dokážu dostat velmi rychle tady tyhle ty termíny taky do skrze ten kalendář, nebo skrze, no vlastně kalendář a tu lištu, která je dole. Kdybyste ji zase neviděli, tak je to v zobrazení panel úkolů, protože, seznam denních úkolů, protože ona je většinou zobrazená takhle minimalizovaně, jenom vám ukazuje počet aktivních úkolů, a když ťuknete na normální, tak se vám zobrazí takhle úkoly i s těmi termíny. Nezasahuje vám to do kalendáře, ale vytváří vám to ty termíny tady hezky jako dole, odděleně od událostí, schůzek a dalších věcí. Takže to jsou dva klikací způsoby, které jsou vzájemně samozřejmě propojené. Oni jsou samozřejmě propojené Ctrl 4, je tady s touhletou částí. Takže vidíte, že tady mám ty tři termínované úkoly, tady mám ty tři bez termínu. Je to skvělý, ale v Outlooku existují ještě dvě možnosti, možná jich je více, určitě jich je více, ale já vám ukážu dvě, jak tam ty úkoly ještě dostat mnohem rychleji. A bude to vyžadovat buď to naučit se další klávesovou zkratku, anebo si dokonce svou klávesovou zkratku vytvořit. Tak, jenom v rychlosti, když se prokliknete do Outlooku, tak v Outlooku můžete vytvářet nové položky tak, že mačkáte Ctrl N, nový e-mail, nová událost, nový kontakt, nový úkol. Je to jedna z cest, ale vy jste schopný, třeba si představte, že jste v e-mailu a chcete zadat nový úkol z klávesnice. Nechcete mačkat Ctrl 4, Ctrl N, protože to je dlouhý, ale stačí si odkudkoliv zapamatovat klávesovou zkratku Ctrl Shift K. Jako task, úkol, k, jako Karel, kterému, to je jedno, prostě k. Jakmile to uděláte, tak se vám zobrazí okno pro zadání nového úkolu. Toto se stane ještě, že vám kurzor začne blikat tady v poli předmět, to znamená, můžete hnedka předmět, název úkolu, zapisovat, nevím, který to je, sedmej, zapisovat úkoly. Jakmile je budete chtít uložit, stačí zmáčknout Alt S, jako save and close, nebo uložit a zavřít, Alt C a máte zadáno. Šup, je to v panelu, je to případně v kalendáři, pokud to má termín, dá se s tím potom pracovat klasicky jako s běžným úkolem. Takže Ctrl Shift K, test 8, kdybyste chtěli zadat termín tabulátor, protože termín splnění najdete tadyhle, takže dvakrát tabulátor. A termín samozřejmě můžete zadat tak, že vybíráte z kalendáře, což já vlastně skoro nikdy nedělám, ale spíš dělám to, že máš tabulátor a napíšu třeba pátek. No, a mě to vlastně vyhodí takhle jako páteční termín 11.2., protože tady je blížší pátek. Kdybych chtěl třeba 26. února, tak napíšu 26, což je sobota, a dobře, 26 a potom mám termín sobotu. Jo, takže já zkusím dát spíš ten pátek, nebo tento pátek. Tento pátek a dám Alt S a uložit. Jo, v tu chvíli mi ten úkol zase skočí semhle do tohoto týdne. Když se podívám do kalendáře Ctrl 2, tak tady mám v pátek už i osmý úkol. Jo, takže zase funguje to velmi dobře. Ctrl Shift K, kdybyste byli v kontaktech, v kalendáři, kdekoliv, tak dokáže založit nový úkol. Ale má to jedno úskalí, který pravděpodobně tušíte, a já už jsem ho vlastně prozradil na začátku. A to, když jste někde ve webovém prohlížeči nebo kdekoliv jinde ve svých Windowsech,
a nechcete otevírat okno s Outlookem, takže ten úkol prostě takhle nezadáte, protože ta klávesová zkratka Ctrl Shift K funguje pouze v Outlooku. Ale já vám za chvíli ukážu, jak se vytvořit vlastní klávesovou zkratku anebo odkaz, díky kterému budete moci úkol v Outlooku založit opravdu odkudkoliv. Velmi jednoduše k tomu potřebujete několik drobností. První, otevřete si průzkumníka, vyberte si teďka cvičně třeba nějaký místo, já nevím, plochu, já to dám na plochu, a vytvořte si nového zástupce. To znamená pravý tlačítko, nový zástupce. U toho nového zástupce vy potřebujete sem do umístění položky dát odkaz na outlook.exe, což je věc, která se liší verzi od verze Officeu. Já tím, že mám ten nejnovější Office, tak vám ukážu, kde to mám já. A dám dolů pod video odkazy na ostatní nebo na další verze Microsoft Office a hlavně to umístění toho souboru Outlook.exe. Jo, takže já dám procházet. U mě to je tento počítač, C-čko, program files. Teď se budu vzpomínat chvilku. Neptejte se mě, jak si pamatuju tady ty blbosti, ale root, Office 16, já si pamatuju většinou jenom blbosti. Outlook.exe. Vidíte, že se mi tady nastavila cesta k tomu Outlooku. Kdybych nechal v tom zástupci jenom tohleto, tak se mi tímhletím způsobem bude otevírat pouze Outlook. Ale já chci udělat to, že se mi otevře okno pro zadání nového úkolu. Takže potřebuju, a teďka se neptejte zase na důvod, lomítko C, IPM lomeno task. Hele, funguje to, nešťourejte do toho, prostě to funguje. Udělá to vlastně to, protože tímhletím způsobem se dají vytvářet třeba nový maily, nový události, nový kontakty, jenom tady už potom nebude IPM task, ale bude tady něco jiného. Takhle to otevře okno pro zadání nového úkolu, já dám další, pojmenuji to jako nový úkol, dám dokončit a mám principálně hotovo. Teď kdybych otevřel toho zástupce, tak se stane to, že se mi vytvoří okno s novým úkolem a já můžu vesele zadávat úplně stejně, jako bych byl v Outlooku. Jenomže řekněme si na rovinu, že asi nebudu pokaždé hledat tady toho zástupce a nebudu na něj klikat. Takže udělám to, že zmáčknu pravý tlačítko, dám vlastnosti, akorát musíte zmáčknout pravé tlačítko nad tím zástupcem, vlastnosti. Prvně to uděláme, že si změním ikonu, protože já jsem hodně na ikony, tak dám si tady nový úkol, když tak tady je část změnit ikonu. Změnit ikonu. A já si ještě potřebuji nastavit klávesovou zkratku. Tu klávesovou zkratku si vyberte podle sebe. Může to být třeba Ctrl-Shift-T třeba, nebo Ctrl-Shift cokoliv. Já už ji tady mám nastavenou, tak když tak nebudu vybírat Ctrl-Shift a dám Ctrl-Shift, to je vedle, třeba R. Jo, takže Ctrl-Shift-R, dám použít, OK. A v tuhle tu chvíli, jakmile zmáčknete Ctrl-Shift-R, tak se vám otevře okno pro zadání nového úkolu, pardon, zapomněl jsem zanechat na sdíl, věřte mi, okno pro zadání nového úkolu, tak ještě jednou, jsem v průzkumníkovi, ruce mám tady, nevím, jestli to zvládnu jednou rukou, asi jo, mačkám, nic tady není zatím, mačkám, otevřu a otevře se okno s novým úkolem, jo, takže zase napíšete název úkolu, 11 Alt S, funguje to úplně stejně, jako byste mačkali Ctrl Shift K, Outlooku. Akorát nemusíte být v Outlooku, můžete být jednoduše, to je ale náhodička, na třeba mým webu a třeba si zjistíte, že je, tady je nějaký video k Microsoft To Do, když nechci používat úkoly v Outlooku, tak se můžu podívat na tu dučku, který je dokonce s Outlookem synchronizované, což je skvělé. A zmáčknu Ctrl Shift R, doufám, že to dobře pamatuju. Jo, pamatuju. A Ctrl Shift R mi Ctrl-Shift-R mi otevře nové okno, já dám Alt-S a mám hotovo. Jinak odkaz na video o tudučku je tady. Kdybyste se chtěli mrknout na to, jakým způsobem dneska jsou Outlook úkoly třeba propojený s Microsoft To Do, což je geniální úkolovník od Microsoftu. Takže tohle to může být jedno využití, nebo respektive jedna cesta, jak tam ty úkoly rychle dostat.
A samozřejmě ještě jedna drobnost pro lidi, co nemají rádi klávesové zkratky. Vy to můžete dostat i sem dolů do panelu. Jo? Můžete udělat to, že semhle přidáte ikonku, která vás bude odkazovat na vytvoření nového úkolu, respektive na otevření toho okna. Stačí pravý tlačítko, já se ve Windows 11 dám zobrazit více možností, a hledáte připnout na hlavní panel. Jo? Hledáte tady tuhletu položku, ať ji máte kdekoliv, pravý tlačítko na ten soubor, na toho zástupce, a připnout na hlavní panel. Když si ho posunete na první místo, úplně co nejvíce doleva to jde, tak jemu automaticky bude přiřazená klávesová zkratka Windows 1. Jo? Takže nepotřebujete si nastavovat vlastní klávesovou zkratku ve vlastnostech a dáte jenom Windows 1, pokud máte na prvním místě, tady tu ikonku. Takže Win 1 vytvoří to nový úkol. Test 12? I don't know. Asi 12. Vedle. A máte uložený úkol. Jo? Kdybyste náhodou si nechtěli pamatovat klávesové zkratky, vůbec žádné, doporučuji alespoň to Alt-S, tak můžete využívat myš, takže vezmete myš, tady máte dole nově připravenou ikonu, kliknete test 13, dejme tomu termín čtvrtek Alt-S. A máte hotovo. Kde ty úkoly končí? Úplně stejně jako v předchozích případech. Končí, ne v koši, ale končí tadyhle. Jo, to znamená, všechny úkoly, které jsme dneska zadávali, jsou klasicky v úkolech. Takže semhle v pravý liště. Semhle v úkolech. V kalendáři, pokud mají nějaký termín, vidíte ty úkoly tady dole. Můžete je samozřejmě i plánovat, takže můžete třeba test 4, když vidíte, že dneska na to budete mít ve 4 hodiny volno, tak si můžete ten úkol naplánovat přetažením do kalendáře, což je zase úplně jako jiný téma, takže já ho možná otevřu v dalším videu. Můžete s nima dělat v podstatě všechno, co děláte klasicky s úkoly v Outlooku. Kdybych to měl vzít podle svého doporučení, nastavil bych si minimálně nějakou klávesovou zkratku, vlastní klávesovou zkratku, ať už přes ten odkaz dole v liště Win 1, anebo to, co jsme si ukazovali v těch předchozích rocích. Myslím si, že se vyplatí i takové to zapamatovat si Ctrl-Shift-K pro práci v Outlooku a zadávání nového úkolu, ale myslím si, že ten poslední typ je něco, co byste mohli využívat nejčastěji v případě, že pracujete často na počítači, hodně na počítači, a potřebujete sem tam odložit nějaký úkol, informaci, nápad z hlavy. A myslím si, že dneska tím, jak máme prostě postavenou tu práci, takže to vyžaduje nebo potřebuje každý z nás. Zároveň si myslím, že ten typ je užitečný pro ty z vás, kdo třeba chcete využívat digitální úkoly, ale vaše firma, společnost, dokoliv vám jako neumožňuje využívat žádný další nástroje, tak než abyste bourali nějaký pravidla, tak vemte Outlook. Zapisujte do Outlooku, protože tohle je fígl, který si myslím, že vám docela jako pomůže zpříjemnit si nebo zlepšit ten vztah s Outlookovými úkoly. Zároveň to může být docela hezká cesta k tomu, jak zapisovat třeba do Todočka, protože Todo úkoly jsou synchronizovaný tady s úkoly v desktopovém Outlooku, ale je tam hromada propojení a asi bychom tady byli ještě dlouho. Díky, že jste dokoukali až sem. Kdybyste chtěli mrknout nějaký tipy z produktivity nebo cokoliv na mých sociálních sítích, občas tam dávám příspěvky, mimo jiné odkazuju tady na ta videa, tak určitě mrkněte na můj LinkedIn nebo Instagram. A věřím tomu, že pokud vám tady tohleto video trošku ukázalo, jak efektivně vytvořit inbox v Outlooku, takže už jste začali odebírat a dali jste mu like. Díky moc za váš čas, mějte se krásně a zase příště u dalšího videa.